Od pondělí 12. dubna se podle nařízení vlády České republiky měly vrátit děti do škol. Prozatím jen první stupeň a předškoláci. Podmínkou jsou antigenní testy. Ty po celé republice, stejně tak i v Karlovarském kraji, distribuují hasiči. Současná pandemická situace je v našem kraji jedna z nejlepších v republice. My jsme si tím nejhorším, doufejme, už prošli, takže předpokládáme, že ode dneška naběhnou ty dané stupně nebo ty dané ročníky, tak jak s tím plánuje ministerstvo školství. Členové hasičského záchranného sboru ze svého skladu v Karlových Varech rozváželi balení testů na jednotlivé obce s rozšířenou působností s již vyznačenými školskými zařízeními. Touhle cestou asi se sluší poděkovat samozřejmě hasičům za tu pomoc. My jsme dostali od státu nebo vlastně ze skladu hmotných rezerv 105 000 kusů, které potom hasiči distribuují na ORPčka, tedy na ty obce třetího typu, kde starostové budou rozdělovat dál vlastně do svých škol a do škol v dalších obcích vlastně v tom daném obvodě. Předpokládá se samotestování samotnými studenty a žáky s tím, že jsou to ty testy s tím šourátkem, když to můžu takhle říci. Samozřejmě, že předpokládám, že na středních školách už jsou ti žáci, nebo že ti žáci asi nebudou mít problém jako s tím testováním. Žáci ve škole dvakrát týdně podstoupí antigenní test na COVID. Podle ministerstva školství není možné, aby si děti dělali testy sami doma. U testování dětí ve škole bude moci být jejich zákonný zástupce. Když dítě nebo jeho zákonný zástupce testy odmítne, zůstane dítě doma. Pokud žákovi vyjde pozitivní test v pondělí, musí do karantény on. Jestliže ale bude pozitivní ve středu a bude to potvrzeno i testem PCR, karanténa čeká celou třídu. Zásoby antigenních testů v Karlovarském kraji zatím vystačí na rozjezd, pak se bude pokračovat v dodávkách i testování.